Vzhledem k názvu Voříškyáda by někoho mohlo napadnout, že tím pádem vstup zakázán všem psům čistých ras, kteří nemohou prokázat patřičně smíšený původ. Tak to rozhodně není. Pejskaři jsou z principu smýšlení demokratického. Dneska tady pořádáme v Petřvaldě již 7. ročník Voříškyády, což je výstava psů, kříženců, psů s papírama, nechovných, prostě veškerých pejsků, které máme jako své kamarády doma. My máme Ejninku, 4 roky. A ona je zajímavá celá sama o sobě, co si budeme povídat. Kříženku jezevčíka, vlastně už rodiče její byli kříženi, takže to je takový překříženec přes 4 kolena zhruba. Jak se jmenuje, jak stará? Taruška a bude mít 12 let teďka. A co je na ní zajímavého? Miluje aportování, agility a děti. Nejdříve se jedná o klasickou výstavu, která je vlastně rozdělená na štěňata, jsou tam veteráni, otevřená třída. A pak tady máme soutěže různé, zejména soutěže pro děti, jako je junior handling, výstava dítě a pes, různé příkousky předvádějí. A pak tady máme i soutěž, kde vlastně se jedná o podobu psa a pána. To je Ogi, beaver terrier, v podstatě miminko ještě, kterého tak jsme vyfasovali krásně. Jsme tady dneska s rottweilerem, jmenuje se Roxy a má 2 roky. Přihlásili jsme se do otevřené kategorie fena nad 40 cm ve věku 1 až 8 let a ještě do doplňkových soutěží junior handling, chytání piškotů a kostýmy. Dneska jsme měli celkem přihlášených dost, bohužel nás opět zklamalo trošku počasí, protože dopoledne strašně pršelo, byla tady dokonce i bouřka, takže dost lidí bohužel nepřijelo. Takže se účastnilo kolem 55 lidí. Jsou tady lidi, kteří opravdu od toho prvního ročníku tady jezdí, dokonce i zdaleka, hodně mnoho desítek kilometrů a těšíte se na tyto akce vlastně.